byla váhu v prostředku. To je Forda Karlo. Tam šel rovnou. Brajo, blikají ti boty. Já to vím. Já si pak něco dám. Nejsem bohouč. Nejsem bohouč. Váňo, jak to dneska jdete dělat do Krátona? Mára mu dal. Nějakej biolit mu dává, ne? Tače! Martine, já myslel, že držíš dietu. Ty mám polobej půl. Podrano se mít Martin, vole. Na čepit si, ty vole. Jaký bylo mnoho. Tak se ho nechat, víš? Čo chýbalo? Já chci natáčet, ty vole, něco, jo, nebo... Taktiku. Tady už jsem.
Ne, ty vole, oni to furt budou hrát přes kouziče. Pajku, ještě jsi zvěděl i první, no. Můžou být drátěkní v zemlátce, nejprávě. Můžou být tady drátěkní v látky. Nevím. Dostaním balony. Jo.
Uklidníme se zase, jo. Vedou 2-0, branku dal hráč číslo 11, Novák David. Se la voy a
Ale štěstí, vole. A Musto domácích třída ze hry odchází hráč číslo 17 Franz David. A na hru se vrátil hráč číslo 10 Gazdík Matěj. Četřím plice na zítra. Na lavičku, víš? Ale přijedu
Vůbec hraje Bčko. Tak to půjdeš rovnou z bytu, ne? Já nevlezu do bot. Ale hlásit se to musí. Říkal jako píča, že píča. Emo, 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 Emo! Vyhodně! Emo, vyhodně! Tam je. Pana toho Rolenského. Jdu někdo odnese. Kdyby mu takhle startovalo auto, tak nemá žádný problém, jo? Nestartuje mu? Tak mu půjte nový kůň. Jak budete platit? Nebo ho obsaďu!
Na křičci.
Dante! Dante! Danta, běž! Běž! Pečka tam byl úplně sám na druhé straně, fakt úplně. Tam je furt. Vrákov. Ksíš. Pečko. Se střídají, ze hřiště odešel hráč číslo 5 Říha Jakub a na hřiště přišel hráč číslo 16 Bendik Jiří. Hej, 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 to spojete, furt!
Přichází hráč číslo 13, Bendy Gejza. A přichází hráč číslo 4, Karvát Jan. Gazdu a někdo akorát tam musí někdo za něj.
3-0. Branku dává Novák David. Říkal, že ne. Nezvyklý taková lepší hrávka před prázdnou kasí. Tam měla oči. Hawkinson, Beefson, Simpson. To na mě tu prostřední hledu, to tam nechci vidět. Rozerva, Harpun. Na hotel přidají, odešel hráč číslo 26, Hulek Dušan a přichází hráč číslo 8, Kukan Vojtěch. Dobře, Fišo. Pro sebe. Co? Oni nikdy nejsou.
dopírá do něj, vůbec nechce hrát, jenom prostě ho chce přesvědčit. Dík. Co? To byla šajtle. A doběhne si to, vole, Honza, proto zpátky, podívej. Ne?